rád by si do trenérské sbírky přidal nějaký první. Ale teď mu to kazí Jiří Kárny. Po skvělé přihrávce od Tomáše Krousta. Předložil přesně přihrávku mezi dvěma soupeři na Jiřího Kárnyho. A to je střelec vyrovnávací branky. Tomáš Kapka, teď na ní budou předat pozornosti do plánu Jiří Kárny. 6-6. Čas 58-24. Boleslav využila hrubě zlomana. A Jiří Kárny se nakonec dočkal. Teď Kárny a protiútok, ale nepřestává Kárny odbývat, to přece jenom gól Interu a Slovanu Boleslav. Jiří Kárny. A navíc Kárny ho vyhodí před celé hřiště. 2-3 pro Slovanu Boleslav, Jiří Kárny. Minul Mladou Boleslavskou branku, ale to domácímu mužstvu nemusí vadit. Bývá poslední 10 sekund, přesto trestu hodně. Jiří Kárny, třetí asistencí v zápasu, vyrovnává historický rekord Milana Fridricha počtu bodů v play-off. Tomašík, Suchánek, Natov, Šebek a Kárny. A Jiří Kárny postrkuje Mladou Boleslav do vedení 4-3.